Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. Tati, proč ještě nespíš? Ta postel je moc měkká. Bývalý učitel Ota hledá svou ztracenou lásku. Zdá se, že už ho nic dobrého nečeká. Tatínku, nechcete na to lžíci? Chcete ze mě udělat kripla. Herečka Jana má energie na rozdávání. Proboha, vy neumíte udržet aspoň 3 takty za sebou. Zdá se, že o ní nikdo nestojí. Ode dneška vaše kurzy končí. Tak v tom případě já odcházím. Oba mají jedno společné. Touží si splnit ještě jeden sen. Já hledám tuhle paní. 15 let žiješ sám a zrovna teď se hodláš seznamovat? Pozvali mě na konkurs do Prahy. Paní Furtáková na roli babičky a zkušenosti s natáčením má. Bohatý. Co se stane, když se jejich cesty protnou? Průšvih, strašný průšvih. Pojďte, prosím vás. Pojďte. Tati, prosím tě, kde jsi? Podělaný plot. Počkejte, takhle. 40 let učím děti, aby dodržovali pravidla. Nejvyšší čas s tím přestat. Paní Furtáková. Furtáková mi vzala roha. Jedete na Prahu? V životě jsem nezažila nikoho tak sebestředného jako ona. V Praze už defilou starý fuchta a já jsem tady, někde v Řiti. To je strašný. Teď já tu bábu mám svým způsobem ráda. Tak pan režisér je autorem textu. Mám z vás pocit, že máte všechno nějak moc nalajnovaný. A v životě člověk potřebuje nějaký řád. Co pak jste tramvaj? Jiřina Bohdalová Jsem příliš slabá, abych to zvládla sama. a Radoslav Brzobohatý Mám pro vás roli. po letech opět spolu. Tak jak to chcete? Komedie, drama, tragédie. Tragédii ne. Ve filmu Vrásky z lásky. Já vás do ty Prahy dostanu. Přísahám. V kinech od 12. dubna.